Tak naše zavěšené rajčátko v originále. Už na videu. Tak, takhle se to jeví. Tady jsou zatím zelené. Od největších po nejmenší je jich tu přes 30. Tak tady je rajčátko asi po 14 dnech. Už to moc neroste, ale za to plody se začínají tvořit. No. Ale hlavně tady dole. Takže asi po týdnu další záběr. Rajčátka nahoře se zvětšují. A tady? No, výborně. Už začínají chytat barvu pomaličku. Dalším týdnu. A už nám začínají dozrávat. Takhle rajčátka. Tak tady na závěr. Nějaké listy už jsou oškubané. Na něj byla plíseň. Tak. Rajčata už jsou částečně sklizená. A na závěr lze dodat, že tento způsob pěstování mohu jen a jen doporučit. Gracias.